jak by řekl Goofy. A tam Mickey. Ahoj dětičky, to jsem já, Mickey Mouse. Zdravím vás a vítám vás u dalšího videa z Brawl Stars. Dneska tady máme úplně speciální video. Dneska tu jsem totiž s Andysem. Ahoj Andys. Ahoj. Zdravím. To je teplý. Necháš to? Nacházíme se u Handyse ve studiu a dneska tady máme pilotní díl naší nové série Učím youtubery Brawl Stars. I když si ještě úplně nejsem 100% jistý, jestli se tak pojmenuju, protože ne, to, je to mělo... Spolný. Tak Handys, jak seš na tom se svým Brawl Stars? Pověz nám, jak jsi na tom. No, nebudu spoilovat jedno budoucí video, který vyjde ke mně. Na třeba řekni, kolik máš brawlerů a jaký máš pohárky, jak seš celkově na tom v týře prostě. Mám hodně brawlerů, hraju 3 dny, jsem na tom špatně. Handys má, prosím pěkně, 336 pohárků. Ty máš 9000, co? A má 13 brawlerů. To je dobrý, ty vole. Jakože má pěkný brawlery, rozhodně doporučuji kouknout se na videa, když jsme točili předtím, i když nevíme, v jakém pořadí ty videa budou vycházet, no. Je to úplně jedno. Dáme tohle, nebo chceš otevřít ještě, máš tady bedničky, mám ty magore. Mám tady bedničky, takže dneska tady dáme dokonce ještě opening, jdeme na to, 5 čestek. Je vložený tady, kdyby něco padlo. A legenda. Ani nemůžeme říkat, co prostě víš co? Padlo. Teď legenda. To bude až ty poslední, to by bylo, teď to bude. Teď zajímavé. Legenda, dělej. Tak nic. A na legendárního brawler mám šanci 0,0912%, což je prostě skoro 1/10. A to je hodně. Ne, seriózně, to je fakt jako hodně. Počkej, 0,0910. No vše. Kámo, ale bude to, chápeš? Bude to 1/10 pak. Jak to? Protože už tam zbývá jenom malinko na tu 1/10. Jo. Chápeš? Vůbec to nechápu, pojďte jim otvírat. Já budu hrát za 8-bita, protože si s ním docela rozumím, je to skvělý brawler. Je to frajer. Je to fakt hodně velký frajer. A v kombinaci s Rickem něco neskutečného, ale mě to furt ukazuje, že mám full team. To je strašný, kámo. Co máš s týmem? Pokud budete chtít víc videí tady s Handysem, tak kolik si řekneme lajků? Pojď, nadiktujem to. 20 000 do 5 minut. 20 000 lajků do 5 minut a vyjde další video s Handysem z Brawl Stars. Já si myslím, že to... Běž tam dolů. Jo, ty ne, já tě radši budu krejt. Ty jsi frajer. Počkej, záda máš? Já taky, ale tady... Zase kámo, sandwich, ale obrovský. Jakože fakt ze všech stran jdou? Kámo, oni jdou fakt ze všech stran třeba. Wow. Já jsem jednoho zabil, pojď kýmě. Já taky druhýho jsem zabil. Kámo, já jsem zabil prostě tým. Wow. Já jsem prostě zabil tým a mezi tím přišli další 2 týmy. Kámo, já jsem dal buď 1 nebo 2 killy. Buď 1 nebo 2, ale zabil jsem 8-bita, ty vole. Pokud se vám video líbí, samozřejmě neváhejte a přilažte odběr. Můžete si koupit můj merch, který najdete pod prvním odkazem v popisku. A buďte nebo... partnery, připojte se. To je přesně tak, to je to nejlepší, co můžete. Budete mít tak úžasný výhody. Fakt lidi, doporučuji vám to, nebudete litovat. Yes. Užijete si spoustu exkluzivních kontentů. Zabil jsem ho. Nahitoval. Hele, počkej, to jsem měl dát trošku veš, počkej. Já jsem v prdeli. Mám ho, dobrý. Pojď se vyhýlovat, v klidu. Nelesím vůbec na oči, kamo nestřílej a prostě se vyhýlovat. Nejdu jim na oči. Pojď, dáme tu redku a jdem do nich, pojď. Jeden mrtvej, ale já jsem mrtvý, taky mrtvej. To kdybych věděl, tak neseberu ty gemy. Tak já jsem ho zabil, ale já jsem tam rašnul. Prostě jste se prohodili, no, všichni jste chcípli. V tom případě já na tebe počkám. Moc intimní vztah jsme navázali. Hele, jako ono teďka třeba vypadá, že Handys už jako Brawl Stars docela rozumí. A ne. Jako je to pravda, protože už je to docela v pohodě. Wow. Ale třeba, wow. Co mě Handys pravidelně ve 3 hodiny ráno píše, že jdeme hrát Brawl Stars, tak prostě, co jsme hráli první hru, tak třeba jsme hráli 30 minut spolu. A já jsem za tu 30 minut přišel o asi 20 pohárků, takže to je docela jako špatný, když dáte 30 minut a jdete domů. Sorry, kecám, nepomáhám. Počkej, má kámoš, jdem vejš, ať nejsme v sandviči, jo? Nechcem sandvič, jdeme doleva, takhle hodně, ale hodně doleva. Hodně doleva. Oni se poperou třeba, víš co? Yes, je, jak jsou. Vlastně poslední, to jsou poslední 2 týmy. No tak nechme je pobít, neříkej ti frajer frajeru. Dobrý, záda. Záda ten buzer. Pojď, beru ty. Kámo, to není sranda. Počkej, ty vole, tady to sviští teďka. Wow! To si tak dobře bouncnul. Tak to, jak jsem je kombnul, to viděl jsi to. To si tak dobře bouncnul. A počkej, dodělej si ho. Je můj. Ne, já to poseru ještě, vole. Já to poseru. To už se taky stalo, to říká Handys, mám ho. Čemu na to jako poseru? Dobrý. Možná, jo, ne, ne, možná bych mohl trochu mít nedávat. Tak Handys ze začátku nechápal, že jako power cube určujou sílu. Takže on měl třeba jeden power cube. A viděl protivníka a týpek měl 20 pár roky, bo Handys, já ho zabiju, mám ho, mám to v klidu. Nabych tam, a tam třeba Piper, ne? A pak jenom, mrtvá, to říkám, jo, to je jinej. Shit, my bad, jdu z vrchu. V pohodě, na jedna je dead.
Já ji oběhnu zprava, počkej, tady ještě tady, tyk, tady je další tým, kámo. Tak zabijeme i další nám tým, zleva, jdou nám zleva. Kámo, já jsem ho zabil, ale běž pryč, on má 9, kámo, on má 9, to nemá cenu. I když? Myslíš? Jo, máš málo HP, abych se na to vysvěděl. Yes, tady úplně v klídku. Ale, jako... By nám mohl pomoct ten další tým, víš, s tímhle. No tím. Právě. No, bacha, já tě kryju, Kámo, jak jsem tohle přežil? Kámo, já klidně chcípnu místo tebe. Já nevím, jak jsem tohle přežil, kámo, vůbec. Jdem se stáhnout, počkáme, až se pofajtí. Oni jsou v tom, že jo? Počkáme. V tom buši budou. Yeah! Tady je ten tým. Tam je nahoře jeden v buši. Bacha, záda. V pohodě. Tady ten náhodou to není v pohodě, kámo. Jdou docela agresivně. On má mega výhodu, že může házet buzera. Sorry. Oh, dobrý. Ty vole, já jsem tam chcíp úplně instantně. Nefajti s ním ještě, No, já si jdu jenom proto. Jo, v pohodě. A on tě jenom zabije, no. Kámo, ty ses teďka tak vyhnul, ty máš takový štěstí. Já nechápu. Dítě štěstěný, ty vole, fakt. Tak budeme aspoň pojď, druhý, vole. Musíme být aspoň druhý. No druhý bude minimálně, kámo. Pojď, zabije, kámo! Já se máme snažím. Toho velkýho, My jsme to vyhráli. Oh. Paráda. Zase, máme stejný gesto. Dobrý, ty oba. Běž na ně. Ne. Já mu to prostě čapnu takhle, hele. A dead a ten to stáhne, ten uteče. Neuteče. Ne? Tak je... Ne, pojď vy na něj. Yes, beru ho. Dobře, tady další tým, koukám. Ne, kámo, Vifina! Kámo, Vifina! Mě zachránila moje tureta. Ty jsi mrtvý! Já jsem mrtvý muž. Nebo nahoru. Ještě, že jste bral ty moje powercuby, to je fajn, protože jako pryč, aspoň ale... tebe to popustí. Seber ho. A doje... Chtěl jsem říct znič ho. A teď uteč. Ne. A škoda, že se znovu spavnul, ty vole. Kolik jsi měl vteřin? Asi 3. Ty voho. Bohužel, ale jako 4 powerky do plus. A Vifina je ale fakt jako non-stop struggle. Nahoře byly bedny. Hodně bedem. Jdu nahoru. Dokonce 2, fíha. Chtěl jsem tady mít. Jsou nalevo taky 2, ale... Víš co? Pojďme zabít ten tým. Nebo pojďme vzít tuhle bednu. To je tady taková. Kámo, oni mě okolo. Zabijou. Oni tě zabijou? Já jsem tam byl 2 versus 1. Kámo, ty chcípneš. Ty seš... Tak já jsem takový sandwich 8-bitů, že to nikdo neviděl. To byla hrozná hra. Proč spolu můžou týmovat 8-biti? Kdo to vymyslel? To byla fakt strašná hra. Ty jsi slepej teďka. Kámo, to bylo hrozný. No nic. Já si myslím, že tohle z toho pomůže k lepším výsledkům. On ale nic nevidí, koukej. On nic nevidí. Co? Dělal jsi něco? Wow, ty jsi úžasný. Jak to děláš? Já jsem vyloženě dělal blend challenge, třeba v Royalku. To bylo zajímavý, yes. Bičkej, jak jako? Že jsem si třeba zavázal, že jsem třeba schoval půlku obrazovky herní celý, nebo jsem si zavázal, že jsem si jo, i zavazoval oči. Jo, to si oči. Pamatuju. To bylo half screen challenge, já mám pocit, že jsem si aj zavazoval oči. Pojďme na tohle dole, kámo. On je úplně low. Oh, pěkný predikt. Obrovský. Počkej, nahoru. Ne, je mrtvej. Ty taky. Ty vole, ale tak to jsou magoři. To musíš přeji... Ne, uteč. No! Já jsem ještě z těch zabít, chápeš? Kolik ti zbývalo vteřin? Asi 2. Jak by řekl Goofy. A tam Mickey. Ahoj dětičky, to jsem já, Mickey Mouse. Máme tady další hru. Já jsem mrtvej skoro. 4 power cuby. Já mám pocit, že tohle to se mi dost povedlo. On týbek stojí. Týbkovi to vypadává. Zabiju. Ej, pěkně, vezmu si tu cubu. Ah! Tak tady je tak low. 96 zdrápe. Tady je tak low, kámo. Dožeň ho, zabij ho. Jdu na ně, on je pomalej. Jo, je strašně pomalej, to co hrajeme teďka my, ty 8-bity, to pojď jsou pomalejší. Ne, už má plný životy. Už má plný životy, už se to je nám jedno. Já mu zničím tu turetu, která ho strašně boostila, zabil ho. Já jsem mrtvej. Ani nevím jak, ale. A umřel jsem. Kámo, sleduj ty HPčka. Já mám třeba úplně největší štěstí dneska na tohle. Já prostě běhal s 12 HPčkama. Ahoře. Ale ten má 10, frajer tam. Na to si sundám brýle, počkej. Ty, to je... Já teďka vidím normálně jak... Ten Crow, on si třeba wow. Tak moc myslí, počkej. Jo, no on si myslel hodně a zabil mě, kámo. Jo takhle, tak to si mohl myslet. Ne? On si myslí hodně, on je dobrý. Vrána debilní. Hustne to aspoň životy? Ne. Tak to je v hovnech, čum na moje životy. Hochu, já je nechám poprat se. Já jsem jim tam ujebal útinu a ono nic. Ne, kámo, ty jsi nás úplně zachránil třeba. Ne. Kámo, ne? Ne? Ne. Dobrý, save-nu tohle to. Bylo úplně úžasný, nevím kolik jsem měl power cube na konci. Tady máš boost ode mě, tady máš druhý power cube. On si myslí, že budem kamoši.
No jakoby ty se s ním klidně můžeš kámošit, ale já ne. Ne, já jdu do něj. Je on třeba mega z... To je, on nás bejtnul! Ale nevyplatilo se mu to, protože čum je mrtvej a já taky, kámo. Tak já tam nejdu, ale to jsme jako prohráli úplně tam. Všechno. Nejdu tam vůbec. Tak to mě třeba tak mrzí. Hm, tak ty mají moc. Díkej. Jenže ty rychleji schcípneš než... Náhodou. Jo! Nevěděj. Kámo. Nech mi to prosím. To je jedno, to vybíráme oba přece. Dobrý. Jo, to je vždycky jenom vlastně než se spawneš. Když jsi mrtvý, tak si to nepočítá, jinak je to vždycky tvoje. Jo, takhle. Jedu nahoru. Jo. Jedu horem, pojďme ho oběhnout, blbečka. Má docela jako rychlej ten. Počkej, bičku, už to má kámoša. Ten je docela agresivní. Ten kámoš je hodně velký agresor, musím říci. Ale tenhle stan je takový docela... Kámo! Já jsem mu tam do toho naběh tak dobře. Jsem tak nahral, že jsem na brýle normálně. Pojď nahoru, na toho nahoře. Yes. Nestihl si spawnout kámoše, je to nice. Já chci ty. Yes. Počkej, boostnu nás, pojdem na střed. Na levo. Boost, chytej. Nevím, kudy. Kámo, kudy sundal jsem dole Piper. Yes. Kámo, máš jich 12. Musíme magloři teď. To je fakt insane, já jsem to tak dobře nahodil tu turetu teďka. Tady vlevo je jeden týpek, ale ten nás asi nemusí zajímat úplně. Dole, týpek down, showdown, zabil jsem tým. Tady máte, to jsem auto-aimnul, protože yes. Je to zbytečný, 13, 14 a tohle je good game. Ty vole, dobrý. Dáme ještě jednu hru, s tím, okay. Že si dáme úplně jiný brawler. Daj si někoho, s kým jsi nikdy nehrál a já ti nebudu říkat, co ten brawler dělá. Protože kámo. Prostě, já chci, aby si vzal úplně něco random a já ti prostě budu říkat, tady se ta hra fakt nehraje. Ty vole, já zkusím Karla. Tak mi vyber, počkejte, Handys vůbec neví, vyber někoho, koho neznáš. Úplně kdo si ti bude líbit třeba náhledovku. To je strašně špatný brawler. Jo, jakoby je v pohodě, ale na tuhle mapu to bude fakt těžký. Sleduj, já ti něco předvedu. Jdi k němu a stoupni si ke zdi, pojď sem. A naměř to ke zdi, to na mod. No a rychle. Vidíš, jemu se to vrací. Což znamená, že když si stoupneš ke zdi. Jo, takhle. A naměř to ke zdi to naměř vždycky, jo. Jo, takhle. On pak strašně rychle sundá čest. Ty, já jsem tak rychlej najednou. Já jsem tak rychlej, jak nemám toho 8-bita. Wow, on byl schovaný. Bacha, on má super abilitku, jo? A to tvoje super abilitka dělá to, že se týpeček roztočí. A zničí fakt úplně všechno. Hraně jdi, čup, pojď. Mně to reálně vypršelo přesně v ten moment. Kamo! Mně to reálně... Ona mi to zrušila, tou super abilitku, Já bych jí tak zničil, kámo. Tohle bylo všechno z dnešního videa společně s Handysem. Pokud chcete víc společných videí, tak tam kopněte lajčík. Dělej. Protože chci do 5 minut 20 tisíc. Jo, do 5 minut a... Jsem to smrtelně vážně. A co takhle do 4,5 minuty? Ne, to ne. 4:40. Okej, tak... Snažte se, hej! Ale 4:40, to si myslím, že je dobrý čas na to, abyste dali 20 000 lajků. Pokud se vám dnešní video líbilo, můžete mi přihlásit ještě odběr, můžete se podívat na můj Instagram, který máte tady, Instagram Handyse, který máte tady, a odkazy na naše videa najdete v popisku, případně na kartách. Děkuju členům, jste úžasní. Čau, mějte se!